Anička má matiska, viď? Ten je ale krásný. A má botičky, viď? Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Dneska je již sobota, opět sobota, ano. A to sice 16. máje, května. Ano, už je teda 1 hodina a my se chystáme právě ven. My s holčičkama ven, protože dneska konečně, přátelé, je hezký počasí. Teďka bylo vlastně asi 3 dny ošklivě, nebo 4 dokonce, pršilo furt. Takže jsme nebyli vůbec venku, takže teďka jdeme konečně ven, ano. Jak už jsem řekla, ještě víkend a Kačenka konečně v pondělí teda jde do školy. Ano, zaplý pán Bůh. Tady máme Kačku. Ahoj. Kačenka se jaká stříhá nechty. Tady máme tátu. Ahoj. Tady se obouvá boty pro změnu. Tady máme Matýska. Matýsko, co tady děláš? Proč nejsi v pokojičku u holek? A tady máme holčičky. A tady máte toho Matýska, jo holky? Já vám ho tady šupnu do kočárku. Holčičky se tady krásně hrajou, veď už jsou připraveny, jak vidíte, na ven. Už mají dokonce i boty. Disney Pixar, aha. Tak. Dneska k snídani jsem dělala jenom vajíčka a k obědu budu dělat směs. A táta vám tady chtěla zmínit takovou novinku jednu, a to sice... Že srátu jsme otvrli hranice dneska o polnoci. Aha, takže to je zajímavý určitě. O polnoci, Francouzi nechceli, ale Němci otvorili, já Francouzi nevím. Ale Němci otvrli hranice s Francouzi. Takže prostě jsou volné hranice. Jsou ještě nějaké hranice otevřené, nebo jenom tuhle ty hranice? No to, co já vím, to, co je tu u nás, to jen toto vím. Mm-hmm. Němci s Francouzi otvrli hranice. A s Švajčiarmi, a ještě s někým. A s Rakušanmi jsou už dlouho otvorené. Okay. A i s Čechmi. Ne. A i s Čechmi Němci otvorili hranice. Ale Češi jsou otvorené. Ale Češi nechceli ještě. Češi ne, ale Němci otvorili. Němci otvorili hranice. Teď pojďte do Německa, nepojďte do karantény, určitě. Dneska máme teda 20 stupňů Celsia. O, i krásně. Jak říkám, muškáty. Muškáty jdou krásně, ale musíme trošku zlikvidovat u těch starých větviček, protože potom právě to jde špatně. No. Tarinko, sem nenož ty hračky, jo, půjdeme ven. No, nenož to sem, jo, to dáme Honzíkovi tam pod to. Hele, Anna má kostičku. Nevím, jestli si to... Takže přátelé, nevím, jestli jste to poznali, ale naše Anna je ostříhaná. Já jsem ji ostříhala, vy. Ukážeš se? Pojď se ukázat. Vidíte to? Už nemáme takový ty lokínky tady dlouhý. Vzadu malinko a takhle po těch stranách, jak měla tady takový ty dvě kadeře, jak kníže. Přátelé, jsme na cestě ven, konečně jsme se vypravili. Jako, není to jednoduchý, jako tady u nás v naší rodině, nevím jak u vás, ale u nás jako výprava je na hodinu vždycky, že? Tak tady máme Kačenku, táta s Tereskou už jsou v autě. Děkuji. Takže, krásné počasíčko máme, že? Takže přátelé, jsme na místě a je teplo, půjdeme asi bez bund, ne tato? Ne, ale dáme bund do kočíka, ne? Jako vždycky, naše místečko, ano. Jinak je teploučko, já jsem si mikinu nechala teda v autě a holky už jsou tam, už běhají. Anička bude spinkat. Tato bude přes bundu. Zavřeme auto, zavřeme Anička. Takže přátelé, jak vidíte, dneska už můžete použít prolejzačky, ale samozřejmě s abstantem. To neplatí teda samozřejmě u nás, protože my jsme jedna rodinka, že? Kein Essen und Trinken, to znamená, že se nemusíme jíst a pít. Z doprovodu rodičů. Körperkontakt je vyloučený, abstant je povolený samozřejmě, ano. A nesmí to používat více než 2 děti dohromady. Takže 2 děti můžou, víš?
No. No pojď. Nemáme žádné lopatky s sebou, no. My nevěděli, viď? Koníček, podívej. Koukej, ale... Podívej, hele, se, koníček. Oh, hele, koníček. Yeah. Yeah. To je koní. No. To je hezký, viď? Tak taky se nebyly už asi 2 nebo 3 měsíce na prolejzačkách, viď? Už je to hrozně dlouhá doba. Jak ten čas letí. My taky nemámo. Hej! A na se taky už jako. Vodička. Vodička, viď? A musí dávat pozor, aby tam nespadla, jinak by se museli hned domů. Mám ti pomoct, Linko? Maminka pomůže, jo? Takže přátelé, jsme tady u Lína už. Vy už tady vlastně znáte z našich videí. Právě zrovna říkám, že toto je fakt perfektní místo na piknik. Lidi tady vlastně i chodí na pikniky. Pojďte, Linko! Tak jsme tady zpátky. A můžeme si s tátou konečně dát dýchánek tady u stolu. Tady táto by byl taky dobrý piknik. Koníčka spinka. Takže přátelé, vyrážíme domů. Ještě se teda zastavíme v obchodě. V Revě. A pak teda domů. Musíme uvazit, ještě jsme neobědvali, že? Máme 16 hodin. To je prostě tak. Byla jsem nakoupit v Revě. Utratila jsem 14,88. Koupila jsem jahody, naruky, víno, bombony. Ty jahody, přátelé, stály 3 euro, neukážu. Takhle vypadá ta krabička a fakt drahý teda. A jsou dobrý. Teda zkousu pustit do nanuku zase, viď? To jsou nejlepší, ty velký kostky. Takže přátelé, jak vidíte, vařím. Tady jsem udělala zeleninu, to je taková ta anglická, jako příloha. Tady už mám hotovou směs z krutího masa. A v troubě... Hranolky. Takže se můžeme pustit do jídla. Takže, tak vypadá to krásně, myslím. Takže dobrou chuť, holčičky. Nějak tady papala Anička nanuka. Ale už si umytá, viď? Už jsme umyli a papáš teďka bramburek, viď? Mňam, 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 mňam. Přátelé, pro dnešek by to bylo všechno, já se sama si rozloučit. Já tady stříhám ještě jedno videjko. Je to sice videjko Baby Born Surprise 4. série. Ano, panenky, už se na to těším, až to vyjde. A mějte se nádherně, mějte se fanfárově, uvidíme se zase u dalšího vlogu. Já vám tady ještě natočím trošku holky, co dělají, jinak ono už je totiž 7:45. Takže, jako nevím, jestli bych se s váma stihla ještě rozloučit. Takže tak, takže čau. Tak takhle to vypadá u nás v pokojičku. Zapadá právě sluníčko, tady je spíš západ na té straně. Je tady teda krásný bordílek, že? Máme Kačenku. Ahoj. Čiluje, všichni čilujou. Tereska a Anča. OK. OK. A zapomněla jsem tadyhle pomoc. Matýsek, ale pod truhličkou. Matýsek, viď? A takže... já bych střídit, co si necháme a co ne. No, bylo rozumí, přesně tak. Že tady máme vlastně všechny možný korále, viď? Nepůjde, to takže tady takhle uklidí, viď? Dám ho náplast. Dáš mu náplast? Jo, to je náplast. To přebere, maminka jde stříhat. A... Uděláš pa, pa, pa? Udělej pa, pa, pa. Udělej pa, pa, pa.
Děkuji.